Tak, čau čau, já jsem Czech Gamer YouTube a mám tady pro vás tak nějak menší ukázku z Minecraftu. Chtěl bych vám ukázat, co jsme s Kubert 888, myslím, že to má, tak jsme už všechno postavili od té doby, co bylo poslední video, který nemělo valný úspěch, takže vám to vlastně ukážu jenom, co jsme tak nějak si stavíme, když se nudíme. Takže tohle to jsem si postavil já. Předtím byl dřevěný baráček, bohužel mi schořel. Za chvilku vám ukážu proč. Tady mám prostě takhle oves, tady mám cukr, takže jsem si to ozdobil kytičkama, tady mám prostě normálně nějaký ty suroviny, tam mám pece, zatím mám postel, do které mi neustále Kuba leze. Tady mám taky nějaký ty suroviny už dokonce popsaný, jelikož ten svět je fakt bohatý na železo, dokonce i na zlato je celkem bohatý, taky na redstone moc ne, ale mám jenom jeden dia, bohužel, Kuba už má, myslím, že 13, to je náštve. Mám prostě takhle různý suroviny. A tady tak nějak jenom je, jakoby, dejme tomu hlavní stanoviště, jelikož ještě mám nikde jinde věci, to vám ukážu. Tady mám melony, tady mám jo, věci na to. A crafting box, bohužel mám zatím málo melounů, ale co se dá dělat. A teda teďkon, co jsem si všechno jiného postavil, tak vám ukážu venku, to bude šupěj. Tady máme koš, normálně můžu zahazovat, nevím, co bych zrovna zahodil, třeba tohle. Když to zahodím, tak to dělá papa. Tam je vchod do dolu, dejme tomu, protože to jsou fakt rozsáhlé jeskyně, co jsem tu našel, dokonce od toho starého baráčku, co si pamatujete z toho dřeva, co jsme tam oba měli, tak tam jsem vlez, nebo tady jsem vlez, tam jsem vylez, takže to bylo fakt bombový. A tady teda proč mi schořel, jelikož jsem si dal jako opatření proti pavoukům, všichni tím potvorám, lávu, akorát jsem nepočítal, že oni to přesto přeleze, pavouk hlavně, takže jsem si musel dát tady tyhle ty half bloky a proto teda mám už kamenej, protože tam ten mi schořel, a takže jsem už stavil rovnou to něco lepšího a většího. Tady máme takovou menší stanici, já teda vede mi to dodolu. Takhle hezky jsem si to udělal a tohle to teda je normálně z survivalu, jelikož jsem měl hrozně moc železa, tak jsem si to mohl dovolit. Tady jsem, to je jakoby jeden vstup, tady ten sloup, to je jeden vstup z těch jeskyní, co jsem se poprvé vykopal. A tady, takhle mi to končí, tady si to otevřu, no. A tady mám druhý vstup do dolu, to jsem se vykopal po druhý, jak vidíte, není to moc daleko. Takhle jsem si prostě udělal, šup, zalez dolů, šup, ale se nezabiju. No šup, les dolů. Takhle jsem si ještě udělal, že aby mě hned neotravovali, takže takhle tak nějak, tady mám železo hned, no, uhlí, paráda. Ještě jsem to tady neprobádal, tam koukám creeper, no, budiš. A tak půjdem nahoru. Ty jeskyně jsou doopravdy velký, jako naposledy jsem bádal asi půl hodiny, pak jsem se ztratil. A musel jsem se prostě vykopat, bohužel horem, jinak to nešlo, protože to je fakt obrovský. Prostě ztratíte se tam hrozně moc rychle. Takže pojedeme, čup. Akorát mě štve, že nemám tolik zlata, abych furt měl tyhle ty napájený, ale budíš tak jako v pohodě, že slouží to dobře, tak proč ne? Tak šup šup, zapakujem. Tak. Ještě vám ukážu, kde mám svůj tajný bunkr. Není to zase tak tajný, Kuba má lepší skrýš než já. Možná se ještě vyspíme, ať to je hezky. Šup. No, tak vyspinkat. A můžeme jít cestovat. Šup. Nějak mi nechce zatáčet myška, co je? Tak, tady dejme tomu, tomuhle tomu, dejme tomu, já tomu říkám nehoda,
Tady měl být taky plot jako tady, akorát, že Kuba se zase plet tam, kam neměl a za zády mu bouchl Creeper. Což byla velká sranda, dokonce mi to vzalo i půlku baráku a taky mi vytekla láva kvůli tomu a já jsem byl zrovna tam, kde jsou ty melouny, jsem to připravoval, takže jsme měli celkem žhavou chvilku, na to doslova. A tam jsem si udělal stanici, protože tady poblíž, dejme tomu džungle, poblíž, no, tím vláčkem je to fakt rychle, ale pěšky bych to fakt chodit nechtěl. Což jsem to našel, ale tohleto jsem už stavěl v kreativu, tuhletu trať jenom. A ještě vám ukážu, co jsem si vytvořil potom. Ne, včera jsem si vytvořil, když tady Kuba nebyl. Tak tohleto, teďka, co po čem jedu, to jsem udělal v kreativu, protože je to fakt daleko a to bych asi nedal, možná za hodně dlouho. A takže bych stejně ten bunkr potom tam nevyužíval, což je celkem na nic potom. Takže jsem tohle dělal v kreativu a teď vám ukážu, jelikož jsem byl velký nešika. No, nějak se nám načítá mapa. Zajímavé. No, jelikož tady tohle to ještě nebylo, to jsem postavil včera. To je taková menší stanice, přestupní. A tady byl prostě takovej jakoby malinký, nejme tomu, skok. Jelikož já jsem byl tak nešikovný, že odsaď, když jsem se rozeběhl, tak jsem tam vždycky skočil na to tenký. Akorát když jsem běžel odsaď, tak jsem asi třikrát spadl. Vždycky jsem přišel buď o, co jsem dopřicházel většinou, o železo, o zlato, dokonce i o ty semínka, co mi dal Kuba jednou, tak jsem o ně přišel. A přicházel jsem o levely, ježiši. Takže tady to je taková menší stanice, tam máme crafting box, tady nějakou tu, no, tam nic není. Máme hezky světlou podlahu. Akorát se to tu ještě dodělává, jelikož je to takový, jenom jsem se včera prostě nudil, Kuba tam měl nějakou práci, takže jsem se tak nějak nudil a Kuba má barák zhruba tímto směrem, zhruba. Úplně si nejsem jistý, protože on jak je v té džungli, tak tam je to fakt zalezlý. Dokonce mě tam přived, takže jsme to našli celkem rychle, ale potom, jak jsem to hledal já po druhý kvůli tím semínkům, tak to bylo zajímavé, jelikož jsem okolo něho chodil pořád a prostě jsem ho nenašel. Potom tak nějak mi to docvaklo, že možná trošku víc na vpravo, tak jsem se tam prošel a fakt tam byl. A on to mi jakoby doopravdy zalezlej, ten jeho bunkr, to je fakt bunkr prostě a jako má to tam hezký, na to, že to prostě jakoby ve skále pomalu, dejme tomu, dneska se nám nechce načítat mapička, no budíš. Teď teda jedem do toho bunkru, co jsem si našel, to je ale zajímavý. Si připadám jak nějaký v tom, jak je X-ray nebo něco takového využívají lidi, nevím. Prostě kluci se ve škole hádali, že ten jeden používá X-ray, potom se doznal, že i ten druhý používá X-ray. Je to zajímavý. Takže tady takové jakoby, aby mě taky neobtěžovali potvory, když přijedu, protože se mi stalo, že jsem přijel, otočil jsem se a hned bouchli tři creepři. Paráda, jako měl jsem co dělat. Bylo mi asi jedno srdíčko, tady jsem si takovou udělal cestičku, trochu osvětlil a tady máme ten slavný bunkr. Dejme tomu, že teďka na ně moc nemakám, protože nemám nápady, jak to tam udělat efektivně, abych tam měl prostě všechno, ale tady spíš jako budou takový ty tajné věci, jako diamanty, železo potom, jo, prostě je to dost velký, postavil jsem si ho, no, bylo to taky dost hustý. A tak nějak tady pak si chci udělat možná i místnosti, koukám, že mi tady chybí jedno okno, no víc oken, koukám, že jsem to fakt nedodělal, že aspoň děláme jedno. A to je asi všechno, jelikož fakt nevím, kde je ten Kubův barák, tak vám ho ukazovat nebudu, protože bych se spíš ztratil, než nalez to, co nemám. Takže někdy třeba v dalším videu se vám ozvem, už spolu, abyste se mohli podívat, co tady vyvádíme. A nevím, to je asi tak všechno. Takže
No, pokud budete chtít náhodou, kdybyste chtěli sít tohleto světa nebo prostě mapu, tak mi napište do komentů a to je asi zatím vše. Já zatím teda dojedu domů, nic novýho nemám prostě, takže to je tak asi všechno, takže díky moc za to, že jste se podívali na tohle video, když tak dejte like, do komentáře taky nějaký tam můžete napsat, po případě mě dejte do odběru, za to budu hodně moc rád a to je zatím všechno, jo, takže všechno a takže já se s vámi loučím a mějte se, čau čau.